zdarem z hovátka a pičůstci. Takže vás Pokygamer alias já u pití piva lžičkou. Tady jsem si koupil Primusa, tady jsem to nalil do whisky, vzal jsem si lžičku a teď jsem to takhle kroubat. Podle všech je prý možno, že se z tohohle zjebem. Tak jdem na to. To vůbec nechce. Lahoda, vole. Budu tam ten zbyteček. Tak. Fuj, ne. Oči tečou, vole. Fuj, vole. Nějaká kung fu panda, pičo, už si z toho nohy krotí, vole. Lahutka, jako no, vole, nedoporučuji to vzůst nějak prdel, rozhodně ne z Primusa, vole. Jako, cítím se tak, kdybych vypil normálně tak 2 piva. No, tak nevím, no, vole, to musí být fakt lůzři, kteří si z toho zjebou, vole. V příštím díle bychom to mohli zkusit vodkou. Tak zde.